Co to je? Tvoje první jablko. Přímo z přírody. Je schované v malé skleničce. Podívej, miminko Gerber. Dětská výživa Gerber má všechny výživné látky, které ti nejmenší potřebují. Dává jim správnou výživu ve správný čas. Podívej, stejné miminko. Gerber, značka přírodní dětské výživy a praktických výrobků pro péči o dítě. Gerber, šťastný krok do života.